Tak dělej ty celebrito. Jsi přijel hrát do Ostrova, ale musím v Rovicu. Opravdě, já bych se dal něco se smutanou, ale to asi nemáte. Blacklist, do dnesného razie. Tak tady jíme naposledy, ale to super. Ještě jsme teda nejedli, takže to už těžko říct, co jste super. Ale dali nám ketchup k pice, takže si myslím, že si pizzu nedal. Ta pizza asi bude bez tomaty, vole. Myslím, že je svůj ketchup, nebo bez production. Tak já to mrdě ne, a víš, že to tady píšete za dva? Ne. Jo, nahoře ne, to by to. To píšeme, my píšou oni, my to máme na skle. Jo, takhle. To jsou konci. To je marketing teda. Aha, takže jeden. Takže vlastně jste na nás hodná. Tak to je super, tak losuješ to, ne? Jestli vytáhneš tu dětskou samolu, tak tě zabiju, protože nám slíbilo, že... To je pro tebe, kámo, veš, jste to ne? Jaj. Ale my jsme chtěli tetování. A panáky tam další nejsou. Cože? A panáky jsou tam nějaký. Další nejsou, nemůžeš vyhrát panáka. Panáky tam asi nejsou, ty. Většinou to tam bývá, že ještě nám dojí flašku na rozbývání. Židi. Tak prosím, jen tetovačku teda. A jestli to můžete vyhodit, co byste dělali. Jo. Tak tetovačku přines. To máš za to, vole. My jsme taky utetovali. Zdár. Cheers. Bumerang. Tomas, svěřím ti můj stroj, respektive Mičovo, když jsem o něj dneska tak pral. A kam si to mám dát teda? Tady? Dej si to na druhou ruku, to ještě nemáš světou, ty vole. Na druhou, jo? No jasný. Tady, kámo, tady jsem si vždycky přál mít tetování, vole. Jelikož by mě zavřeli. More to uvidíš, že? Počkej, bumerang. Jelej. Jinak tudím se prozrazuji, protože já jsem hroznej cíť a vlastně toto jsou všechno samolepky tady z Pegasu, vole. Takže... Tak dělej Pegas, dej to. Okej. Oni píšu, že to máš nějaká 30 vteřin působy. No. Se to naklepává jak feťák žílu, ty vole. Musíš přes rohy, musíš to chytit přes rohy, to víš. Jaj. Jsi si nekupoval Petro žvíkačky, víš, když jsi byl malej. To je znak Matony, ty vole, tady si ve Varech. To je Batman, ne, ty vole. Jo. Dobrou pizzu vám přinesli hoši. Jak má Tomas, chuťové. Mně chutná, já. Je poprvé, co jim chovají s cibulí, kámo. Dobrý. Když nezvedá z toho pokrálo, bude to lepší, než jsme, co se jenom No. Tak co, Tomas, lepší je v té předchozí restaurace, ne? Kde nám nabízeli vlastně jenom... To bentra. Tady jsem si dal celou pizzu. Jsi do klobásu, ty vole. No jo, ty vole. Demence hadr. Tak jsme se navapali jak páni. No kolik jich tam bude těch lidí? Tak Danek se rozhulil, ty krávo. Dan ty píče jednu za druhou dát. To je zima, ty vole. A já mám super tetování, jsem vyhrál za drink. Kurva, to je zima. Takže jdeme. Mám super čuráka, chceš vidět? Ko? Jsi vyhrál? Loší tam. Je tam ještě, jo, říkáš. Ty čo, zima hrozná, tak ale jako... Ty země tam brzy nebude, ty vole. Právě. Máš tam řádný zoom, vole, aby se do toho masovat čuráka. Tohle jsou pindíka, aby se viděli. Každopádně chválíme obsluhu u Pegase. A pizza taky dobrá, až teda na tu Danovu Dan tam měl vlas, ale to jsme pak pochopili, pač vyšel týpek. Měl brutální CDčko na hlavě. Takže asi mu prostě jako mě padá.
za sebou. Zbytek nevíme, kde máme, tady s Tomasem čekáme, ať nás někdo odveze. Otevři to, otevři to. Dělej, vole. Kde jsi, ty hlavu bílá pojebaná? Ty kouříš, boubí. Co? Ty jsi někdy kouřil. Tak zavolej Bobbyho mámě. Ty jsi někdy kouřil. Koukej to zahodit, vole. Ty píčo. Víš, co mě zkazilo, ta elektronka. A ty jsi předtím nekouřil, ne? Jo, ale ne tolik. Ty krám. Je to možný, ty vole. To i Dan se rozkouřil, ten kokot. Tak po třech letech, co jsme na párty, tak Dan má možnost se vyspat vzadu. Což je super, Dané, takže teď to neuvidíš, ale uvidíš to v měsíčním vlogu. Ty kokos, vole, s hvězdičkou na zádech. Hodně, jak on se směje, podí. Danko, píčo. A dneska ani nešilhal, ty vole. Čo, Dané, teď budeš mít krušní cesty, když nehulím, kámo, on taky energie se z toho posereš, vole. To radši nech Bobbyho řídit častěji. Ta energie je úplně na šlofik. Na šlofik. Jo, Tomas taky, ty vole, ale ten spíš tyský kokot už kvěj. Maybe there's hope for you yet, Jack.